Krásný den, milí diváci. Rok 2024 se nám naplno rozjel a my se můžeme ohlédnout za prvními důležitými událostmi. I když ještě na chvíli nakoukneme zpět k době vánoční. Do Ústopečí se vrátila starobylá tradice. Místní vinaři nechali na svátek svatého Jana posvětit svá mladá vína. Do ulic vyšli koledníci Tříkrálové sbírky roku 2024, kteří prosí o příspěvky lidem v nouzi. Potkat je můžete do 14. ledna. Svou sezónu odstartovala i městská galerie. V domě Usinků vystavuje své obrazy, fotografie a dřevěné sochy trojice šarmantních dam z Velkého Meziříčí. 10. ledna oslavil neuvěřitelné 90. narozeniny malíř Jižní Moravy Antonín Vojtek. My jsme se přidali k zástupu gratulantů a zjišťovali recept na dlouhý spokojený život. S dalšími reportážemi se přihlásíme opět za týden. Podíváme se na krojový ples, přednášku v knihovně a zahájíme sérii vinařských čtvrtků. Mějte se krásně a budu se těšit na viděnou.